30 ročníků. Přesně tak dlouho je s Trutnovem spojený Open Air Festival. Od roku 1990 byl jeho dějištěm areál na bojišti. Letos ale bude zet prázdnotou. Festival, který do města přivezl největší hvězdy hudební scény, se stěhuje. Vypadá to, že nebude na bojišti, protože ty dlouhodobější problémy s radnicí, které máme, jak známo, tak letos zase opět vygradovali. Podle organizátorů radnice neřešila situaci s končící nájemní smlouvou stávajícímu provozovateli. Festivaly tak neměly s kým další ročníky domlouvat. My jsme upozorňovali, že se mění nájemce, že skončila nájemní smlouva s panem Sirovátkem, a víceméně ten dopis, aby si pan organizátor Trutnovského Open Air zajistil smlouvu, ten obdržel a dokonce ho převzal, protože šel na doručenku, takže nemůže říkat, že o tom neví. To nebyl žádný dopis, který by nám radnice poslala o své vůli, ale byla to odpověď na náš dotaz a naši žádost. V dopisu, který tuším, že byl datován v listopadu, stojí, že můžeme uzavřít nájemní smlouvu s tím, komu to pronajmou. Ale ten nájemce nebyl do února znám a vlastně není do dneška znám. Organizátoři už nové místo konání znají. Slibují, že ho oznámí v nejbližších dnech. I my se budeme situaci kolem festivalu nadále věnovat.